poslední únorovou neděli se sešli milovníci zimních sportů v Novém Městě na Moravě, kde se konal první ročník rodinného sportovního odpoledne s pojišťovnou Generali. Jejich cílem byl Skisnou park Harusův kopec, v jehož okolí se ještě nedávno proháněli biatlonisté v rámci mistrovství světa. A protože k zimním radovánkám neodmyslitelně patří sníh a lyže, zájemci si mohli vyzkoušet z brusu novou kolekci sjezdovek Sporten. Kdo využil této nabídky a lyže vyzkoušel, byl automaticky zařazen do losování o pár nových lyží této značky. Pro děti byla zajištěna lyžařská škola a na závěr výuky závod ve slalomu. Malí závodníci se s vervou pustili do boje a výherci si odnášeli zajímavé ceny. Ale co pak by to bylo za sport bez kvalitního pojištění? Proto nemohl chybět stánek pojišťovny Generali s širokou nabídkou produktů nejen pro lyžníky. Ale teď už hurá na start a nezapomeňte se u našich asistentek nechat patřičně vyzdobit. Máme trošku mlhavo, ale jinak účast je nádherná a já si myslím, že si i to dnešní nedělní odpoledne užijeme. Všichni už jsou v cíli. Jdeme bilancovat. Desítky rozesmátých dětí, spousta rozdaných cen, parádní odpoledne a akce, která na Žďársku chyběla. Prostě a jednoduše, z Generali nás baví svět.